Vedení města se sešlo se starosty 8 městských částí, ve kterých mají být vykoupeny pozemky pro výstavbu zelených pásů podél úseku Pražského okruhu. V tuto chvíli už výkupům nestojí nic v cestě. Dojde k realizaci těch zelených pásů, které jim byly v minulosti ze strany magistrátu slíbeny nad rámec toho, co bude dělat ředitelství silnic a dálnic, nad rámec toho, co budou ředitelství silnic a dálnic dělat podle zákona. A nyní už rozbíháme to, že se budou vykupovat pozemky. Zelené pruhy mají zmírnit negativní dopady projíždějících aut. Těmi jsou zejména hluk a prach. Pro nás je to velmi důležitý, funguje to jako izolační pás zeleně mezi těmi velmi zatíženými dopravními stavbami a to obytnou zástavbou a popravdě řečeno každý den, kdy my teďka vlastně nejednáme, tak každý den by mohl růst nějaký malý stromek, který by mohl posléze být mnohem rychleji a větší a dospělejší. Zastupitelé na svém zasedání schválili memorandum o spolupráci na výstavbě úseku číslo 511. To zaručí, že město bude moci vykupovat pozemky ještě před územním rozhodnutím. Město na výkup pozemků vyčlenilo 2,5 miliardy korun. Náměstek primátora Adam Scheinherr říká, že by město mohlo ušetřit peníze na budování valů. Komunikace pro to, aby vznikla, tak potřebuje vytěžit velké množství hlíny, zeminy a ředitelství silnic a dálnic to bude muset někam převést, takže vždycky se za ten převoz platí, je to drahý, odvážet to někam daleko, za ukládání se platí, takže na druhou stranu ta zemina by mohla být odvážena přímo na ty zelené pásy. Z výkupy pozemků vyhlásí magistrát soutěž na zpracovatele projektu zelených pásů. Cílem je, aby jejich budování začalo zároveň se začátkem stavby úseku. Pro ten chce ředitelství silnic a dálnic získat územní rozhodnutí ještě letos. Jan Varga, Televize Praha.